Andělé ti šeptají do uší, že jsi doma. Ty jsi nový mladý ve městě. Přišel jsi, příteli, vítej. Važte si každého okamžiku tady a teď. Před vámi není nic, k čemu byste museli spěchat. To, co bude mít největší dopad na váš život, je být plně přítomen v každém okamžiku, každému člověku, kterého potkáte, a každému nádhernému západu slunce. Cesta, co je před námi, se může občas zdát skličující, ale ujišťujeme vás, že jen vy jste schopni to zvládnout. Buď tím, čím jsi se stal, člověku vznešeného rodu. Když se pustíš potřeby dělat potěšení ostatním, kteří nejsou v souladu s vaším a božským plánem nebo nejvyšším dobrem, osvobodíš své srdce po zbytek tvojeho života. Nikdy se po tobě nežádá, abyste dávali víc, než se cítíte. Když řeknete dost a tak dost, vaše srdce znovu zaspívá ve světle. Těsně před vámi, aby vás pozdravili, jsou sbory andělů, kteří zpívají za svobodu, která je vaše, ať žije Bůh a sláva světu. Zasloužíš si tohle a ještě víc.